Desítky lidí dorazily během jediného dne do kanceláře Jana Fischera na pražském Žižkově. Využili šance potkat se s budoucím kandidátem na českého prezidenta a prodiskutovat s ním vše, co měli na srdci i na jazyku. Já hlavně poslouchám. Oni sem přicházejí se svými problémy, s nabídkou pomoci, s nabídkou spolupráce, podpory při sběru podpisů. Někteří přicházejí i s nabídkou nějaké finanční podpory. Přicházejí sem samozřejmě i se svými starostmi, které jsou velmi silné příběhy. Vyslechnu si je. Tam, kde se těmi věcmi mohu zabývat, tak se s nimi určitě zabývat budu. Přišel jsem podpořit pana Fischera v jeho kampani prezidentské. Důvodů jsem k tomu měl několik. Za prvé se mi líbí přístup pana Fischera k občanské společnosti, k jejímu fungování a k její roli ve společnosti jako takové. Za druhé jsem se zájmem sledoval, jakým způsobem pan Fischer už od té doby, kdy byl premiérem, ale i poté přistupoval k pravicovému extremismu. Této věci udělal obrovský kus práce, na rozdíl od politiků, kteří byli ve vládě před ním nebo po něm. A za třetí, pan Fischer má dobrý vztah k menšinám, nedávno jako jediná známá osobnost Česka popřál Romům k mezinárodnímu dní Romů, protože mu záleží na tom, aby menšiny byly součástí společnosti. Já jsem velice rád, že pan Kostlán zaklepal, řekl bych, na dveře mé kanceláře. Byla to dobrá debata. Stalo se něco, co jsme ani neplánovali, možná ani nečekali, ale dopadá to velice dobře, že ti lidé chodí v takové frekvenci a návazně na sebe, což je spíše náhoda, že se tady neshromažďují, nemusí dlouho čekat a můžu s nimi mluvit individuálně, prostě přijmout je přímo ve své kanceláři, čili je to opravdu rozhovor mezi čtyřma očima, takže a mám na ně individuálně dost času, takže to není mluvení k nějaké větší skupině tady návštěvníků, ale já si můžu každý ten lidský příběh vyslechnout, důkladně vyslechnout, zareagovat na něj, udělat si z něj nějakých pár poznámek, reagovat. Takže je to takhle dobré. Letní štafeta týmu Jana Fischera se rozjela po celém středočeském kraji. K vidění byla ve středu třeba v Roztokách, Mělnice či Kralupech nad Vltavou. A odpoledne se Jan Fischer se svými dobrovolníky potkal v Praze při otevření prodejny českého granátu. Já si jich velice vážím, jejich podpory, jejich práce. Není to jednoduché, oni si občas musí vyslechnout slova, která já si nevyslechnu, velmi tvrdá, velmi kritická, často i velmi hrubá, čili oni nepracují v nejlehčích podmínkách, ale budiš jim útěchou, že se jim podaří sebrat podpisů co nejvíc a vytvořím tak základ, abych mohl být registrován jako opravdu nezávislý a opravdu nestranický kandidát pro prezidentskou volbu. Já jsem se pro pana Fischera natchnul, líbí se mi, že je nestranický a nepolitický kandidát, vlastně jedinej a od začátku to tak deklaruje, rozhodl se, že se nespolehne na poslance ani senátory pro to, aby mohl regulérně kandidovat a rozhodl jsem se kvůli tomu, že mu rád pomůžu sehnat těch 50 tisíc podpisů. No. Je to, myslím si, záslužná práce, protože nikdo jiný s tím panu Fischerovi nepomůže a pokud jsou přesvědčeni, že pan Fischer je kandidát, který by měl mít tu možnost, aby kandidoval, tak ať se k nám připojí a budeme velmi rádi, když nám pomůžou sbírat podpisy. Jan Fischer je jeden z nejlepších kandidátů na post prezidenta. Zdá se mi, že je právě tím, kdo by se mohl stát naším příštím prezidentem právě z důvodu jeho lidských názorů na svět, na život, na vztahy mezilidské, mezinárodní.